Vážení diváku, právě sleduješ nový news from the streets. Dneska se dozvíš o Izovém novém tracku. Playboy Carti nejspíš chystá nový album. A Travis Scott si vyjebal koleno, takže možno nebude vedieť chodiť. Tento diel ti prináša The Mac Market, ale vlastne teraz už Section. Section. Ej, tak jsme tady sešli, páteček, pohodička, tabáček, dáme membrčka a máme tady novýho člena a tím je Tomáš Badface. Díky kluci, že jste mi dali tuhle tu příležitost tady s vámi moderovat. My děkujeme. V berlínskom klube Night Embassy sa dneska odohrá prvý diel európskej Edict Tour. Zahrali tam samozrejme Kevu a Nobody, čo sú klasickí Edict DJs. Zobrali sa tam zo sebou posily zo Slovenska a z Čech, Veny a Daliba. Daliba si zahrá na Forgenovej konzole, na to určite nezabúdajte. A z nemeckej scény tam bude J Cloud, Bass Gang, niekto z nich a ešte tam bude dokonca aj Sugar Boy, takže určite skontrolujte dneska Berlín. Keď ste tam ešte není, tak už je možno neskoro, ale normálne nasadajte do aut, na vlaky a padajte tam. Hugo Tox má naplánovaný křest svého nevydaného alba 1000. Bude to už 16.11. v Roxy a my tam určitě budeme taky. Izomandias, Nerješ a Eido vydávají společný track Royal 2 a vy se můžete těšit už 31.10. v Bratislavě na jejich společnou show Royal Rap 2. Byl fakt royal, dej mi cash, euro, dolar, dej mi cash, euro, dolar, tolik měst, tolik housy, zase nikdy nezapr... YouTuberi, ktorých môžete poznať pod menom Fakdem, sú tu s ďalšími vlogami. Tentokrát išiel Gleb do Prahy a do hraníc na Moravie. A samej se podíval do Opavy, tam mají takovou tu kouli, a Trenčína, tam mají takovou tu vyhlídku z toho zámečku, no. Čili problém, hey, yo! ICL a Nikitu Lauda vydávají novej track s vizuálem Hafoha. Tak se na to podívej. Nicky Loud, vždyť mě znáš, tolik let underground, kolik je akorát, kdo jsi ty, kdo jsem já, co jsi chtěl, co říkáš, omluv mě, hafoha. Trippy Red nám posiela vizuál z jeho albumu Výkričník alebo Explanation Mark pre tých anglicky zdatnejších a ten klip sa volá Výkričník alebo Explanation Mark. Kevu si na posledním ediktu vzal do ruky mikrofon a vyspovídal německou umělkyni Catnap. A no to, jak to dopadlo, to, co se dozvěděl, se právě teď můžeš podívat. Wow! Do you want me to hold this? Yeah, or you want? No, you cannot. We can trade it, okay. I left Berlin. Frank Ocean na místo nového alba naděluje novou party, která se jmenuje PREP+. Což jsou vlastně názvy prášků na prevenci proti HIV. Na tu párty se ale asi nikdo z nás jen tak nepodívá, protože je v New Yorku. Nardwar si už třetíkrát pozval na rozhovor Tylera the Creator, takže vaše děna dávka cringe okrem Forgenitu. Austin. We was fucking with deer in Utah. It was some deer, them niggas was staring. It was cute. How do you find out where to go? We don't. We just get in the car and I try to drive. Playboy Cardi už nás zase zdánlivě napíná, už zase se máme těšit na oznámení releaseu jeho nového alba Whole Lotta Red. A tentokrát u jeho posledního postu zjišťujeme, že by to mělo být za nějakých 48 hodin, ale my tomu vůbec nevěříme, takže se necháme překvapit, každopádně doufáme v to a snad to přijde velice brzy. Travis Scott si vážně poranil koleno. Doktoři zatím čekají, jestli se koleno napraví samo, nebo jestli bude nutná operace. Držíme palce, snad to dobře dopadne. Rin posiela nový track, ktorý sa volá Keine Liebe a o produkciu sa postarali Alexis Stroj a Nintendo. Du bist eine Bitch, doch ich glaub nicht, dass du's weißt. Gesichter sind zwei, Ringlichter dabei. S
CQ si pozvali do studia Trexe kvůli tomu, aby rozebrali chainy anebo šperky různých interpretů, například Lil Uzi Vert anebo Blueface Baby. This, it was cut and those snake pieces were attached to it after. That could have been done a little bit better. But give... No a pokud byste dneska večer nemohli do Berlína na Edict z nějakého záhadného důvodu, tak jeďte aspoň do Příbramy, je tam party No Secure, vystupuje tam například Prýdený nebo třeba Porsche Boy a bude to pořádná party. Lukáš Pilsi má pre nás nejaké nové veci, líkol nám na Instagrame nejaké tracky zo štúdia a je tam k tomu aj dátum 28.10., takže kto vie, či to bude iba ten single alebo rovno vydá ten album, o ktorom prehlasuje, že je to najlepšie, čo sme kedy počuli. Tešíme sa a čakáme. Utekaj sa skryť, z toho, čo som mal, keď si povačkou dokázal ti strpnúť celý ksicht. Lukáš, ty si svit, neviem, jak to robíš, no nepatáš medzi nich, ja som dávno stratil cvit. Práve teď môžeš poslouchať nový album od Psychorima na všech streamovacích službách, menuje sa to Psychorime a jeho release proběhne v Die Hard Barbershopu. Tak tam buď, bude tam i Dorian a celá jejich crew. Zdravím. Že jsi sledoval dnešní News from the Streets, daj odběr, like, 100 000 cun, za 100 000 bude velký. A ty tady ještě máš práci. Ten nerobíš ty 100 000, ten nerobíš. Dáme to.